Takže vážení přátelé, dámy a pánové, vítám vás v mém pořadu Čau lidi. A minulý týden proběhl tolik očekávaný neformální summit lídrů Evropské unie. A já jsem strašně rád, že Praha se stala centrem pozornosti celé Evropy. A že ten summit proběhl velice dobře a měli jsme z toho samozřejmě všichni dobrý pocit. Už jenom to, že to bylo na Pražském hradě, bylo jasně, že máme vyhráno. Naše vláda připravovala české předsednictví 3 roky. A musím říct, že s mý kolegyní Tünde jsme se angažovali, hlavně nový terminál byl postaven na Ruzyni 3, nová krásná zahrada na úřadě vlády. No a to, co jsem já prosadil, byl Pražský hrad proti vůli úředníků, protože oni chtěli kongresové centrum při Nuseláku, které bylo rekonstruováno, když tady bylo zasedání NATO. A já jsem věděl, protože jsem se zúčastnil těch neformálních summitů v Sibiu a v Portu a tam to prostředí nemohlo vůbec konkurovat s Pražským hradem. Takže to, že to bylo na Pražském hradě, bylo jasné, že máme vyhráno. Největší událostí ale bylo ve čtvrtek první zasedání Evropského politického společenství, které navrhl francouzský prezident Emmanuel Macron už v květnu 2022. Ano, 44 členských států zastoupených de facto na nejvyšší úrovni, bylo v Praze. A tato iniciativa je skvělá, protože dává těmto státům pocit, že dvakrát do roka sedí za stolem s členskými státy Evropské unie. Samozřejmě jsou to státy západního Balkánu, jsou tam Turecko, Ukrajina, Norsko a další, celkem 44 států. A já si myslím, že je to skvělá iniciativa v tom, že tyto státy můžou s členskými státy Evropské unie diskutovat všechny ty problémy, které Evropa dnes má. Ve čtvrtek to byl samozřejmě summit francouzského prezidenta Emmanuela Macrona. Emmanuel Macron je skutečně dnes nejvýraznější lídr Evropy. Já jsem vedle něj seděl 4 roky na Evropské radě. Ano, Francie, Česká republika, pan premiér Fiala ho má po levé straně, tady má švédskou premiérku. A je to skutečně úžasně pracovitý člověk, který mluví k věci. Je to skutečný lídr, který má samozřejmě nápady a které i realizuje. Tak se podívejte na jeho video, které natočil. Pokud máte pocit, že ten summit byl summit Emmanuela Macrona, tak máte správný pocit, protože v tom videu se nějak asi omylem mihnul pan premiér Fiala na tiskovce. Vidíte tam Emmanuela Macrona, který mluví přímo s Viktorem Orbánem a absolvoval neskutečný počet individuálních jednání a hlavně i jednání bilaterálních. A bilaterálně jednání je jednání na 4 oči. Tam se říkají věci, které se veřejnost nikdy nedozví. A pokud čtete nějaké články z jednoho vydavatelství, které se tváří, že má informace z Evropské rady, tak tomu nevěřte. Ta skutečnost je úplně jiná. Takže vlastně to bylo pokračování francouzského předsednictví a řekněme si, co všechno Francie tento rok zorganizovala. 17.2. neformální setkání Evropské rady s Africkou unií v Bruselu. Mimořádná Evropská rada k Ukrajině 24.2. 10. a 11. března bylo neformální setkání Evropské rady ve Versailles a 24. a 25. března řádná Evropská rada. 30. a 31. května byla mimořádná Evropská rada k Ukrajině a energetice. A 23. a 24. 6. byla řádná Evropská rada. A pak byl ještě sociální summit s tripartitou přes video 23. 3.
Takže Emmanuel Macron vlastně zorganizoval celkem 6 summitů. No a teďka zkuste hádat, kolik jich zorganizoval pan premiér Fiala od 1.7. To byl první. Včera, minulý týden, byl první. Ano, první, slyšíte dobře. A pan premiér má pravdu, že na neformálním summitu nejsou žádné písemné závěry, na kterých se vždycky dohadují ty premiéři a každé slovíčko hraje roli a sedí se tam hodiny a mění se to a stále to koluje a mění. No, takže je otázka, proč pan premiér nevyužije tuto historickou příležitost, která zase bude za 13 let předsednictví České republiky k tomu, aby něco v té Evropě řešil. Aby přesvědčil Charlesa Michela a zvolal Evropskou radu k cenám energii, k emisním povolenkám, jak o tom mluví. A víte proč? Protože to je zkrátka jeho natura. Pokud mě vyčítali, že dělá mikromanagement, tak on všechno dává od sebe pryč. Proč říká pan premiér, že všechno vyřeší rady? Ano, pan Síkela, a to nevím, pokud jste viděli včera v České televizi, že vlastně ani nevěděl, kam jede, nebo úplně je zmatenej. Nejhorší ministr vlády, který kašle na lidi, na firmy z hlediska cen energií. Tak proč pan premiér říká, že bude zvolávat stále ty rady? Proč on nezvolá radu? Budou ještě dvě řádné rady. 20. a 21. října a v prosinci, ano, v prosinci zase. Pamatujete, když nastupoval pan premiér 17.12., tak tu Evropskou radu 15. a 16. prosince 2021 nechal na mě, protože on zkrátka tam nechce chodit. On se toho obává. On není schopen tam prosazovat ty naše zájmy. Kdo prosadil výjimku na ropu? No, premiér Orbán. Až premiér tam moc ani nemluví, pokud tak čte nějaký text, co mu dají jeho poradci, ale musím říct, že pan Pojar je kompetentní člověk. Takže je to velká škoda, že pan premiér se neangažuje. Vždyť mohl zvolat to Evropskou radu speciálně na ty energie. Protože na těch radách, tam samozřejmě se hlasuje většinově. A na té Evropské radě musí všichni souhlasit. A zase to dopadlo jak obvykle. Sliby, že bude nějaké zastropování, že se oddělí elektřina od plynu, že se bude centrálně nakupovat, to jsme slyšeli stokrát. Výsledek je, že to nefunguje, že jednotlivé členské státy si už dávno ten problém vyřešili. Španělsko, Portugalsko zastropovalo na 1000 korunách. Emmanuel Macron jako jediný v Evropě zastropoval výrobce elektřiny EDF na 46 euro. Němci se rozhodli, že to budou dotovat, že tam narvou 200 milionů euro. A tam je ten vlastně velký problém, který hned komentoval premiér Polska Morawiecki, že vlastně ten summit má zásadní problém. České státy mají zásadní problém, že Německo chce dotovat obrovskými částkami a někteří chce jí stropovat. Zkrátka každý jde svojí cestou. Jenom my Češi máme nejdražší elektřinu v Evropě podle kupní síly. A pokud v minulosti novináři, kteří samozřejmě vykazují ten summit jako obrovský úspěch, pana premiéra říkali o Slovensku, že to nedopadne, těch 61,20 euro, těch 1500 korun, tak podle mých informací to dopadne. A v průběhu několika týdnů slovenská vláda pravděpodobně buď s nějakým omezením spotřeby nebo bez schválí 1500 korun. A Češi budou mít kolik? No 6 tisíc, takže 4x víc. A tohle pan premiér neřeší. Pan premiér měl jedinou bilaterálku s britskou premiérkou na Kramářové vile. Proč neměl bilaterálky, jak všichni ostatní? Zúčastnil se jednání s prezidentem Erdoganem, které vedla předsedkyně Evropské komise Ursula, on tam seděl. Pan Rakušan minule
mluvil o tom, že přichází velká vlna uprchlíků a musím říct, že se v tom angažuje a má schůzky a nějakým způsobem to řeší, ale k tomu se ještě dostanu. Ale já se ptám, proč to neřeší pan premiér? Proč jste zlikvidovali V4? Proč V4 je nefunkční? Kdo měl bilaterální jednání teď, minulý týden? No Morawiecki s Orbánem. Pan premiér neměl žádné. Mě se vysmívali, že lovím ty politiky po hotelech. Ano. Měl jsem oběd s Viktorem Orbánem hodinu a půl a dozvěděl jsem se x věcí, které nejsou určené pro veřejnost. Stejně jak s Emmanuelem Macronem a s premiérem Lucemburgu, Xavierem Bettelem. A já si strašně vážím, že nejvýznamnější stávající politik Evropy, s kterým mám přátelské vztahy, Emmanuel Macron, si našel na Babiše čas, na bezvýznamného Babiše. Ano. Pátek ráno, dokonce přijel za námi do hotelu z Hiltonu. Ano, strašně si toho vážím, protože to je to, co já jsem celé moje období jako premiér budoval, osobní vztahy. Proč nejednal pan premiér s Erdoganem zvlášť? Pan Rakušan ho kritizoval. Ano, já jsem jednal s Erdoganem v jeho paláci v Ankaře 2 hodiny na 4 oči. 4 oči, to znamená jenom my dva. A prosadil jsem, že naše vězně pustili o 3 roky dřív. Když tady byl prezident Srbska Vučić, s kterým mám přátelské vztahy, tak se mě ptal, co potřebuješ, Andrej? A potřeboval jsem Pfizer vakcínu, 100 tisíc. Tak nám je daroval. Za 14 dní ji dovezli. Ano, to je to budování vztahu. A to jsem vždycky dělal, aby jsem prosazoval české zájmy. Pan premiér to nedělá. Pan premiér všechno kope od sebe pryč. Má tam Beka, ten zmizl, nevím, kde je. Minule jsem četl v novinách, že je potřeba vyhlásit po něm pátrání, na co tam vůbec je, to nikdo neví. A všechno říká, Síkela, Síkela. A teď migraci. Když jsem byl premiér, tak jsem opakovaně kritizoval Evropu, že není schopná definovat strategii Schengenu. Že Schengen je bezpečnostní věc, to znamená, že hranice Schengenu by měly být na moři. To znamená, že západní Balkán a už dávno Bulharsko, které čeká 10 let, nebo Rumunsko, nebo Chorvatsko, měly být v Schengenu. Že celé území Evropy by mělo být v Schengenu a měli bychom se bránit proti ilegálním migrantům na moři. Proto jsme byli strašně vděční a můj přítel Zoran Zaev, bývalý premiér Severní Makedonie, jsme mu pomáhali a bylo tam asi 60 našich policistů, kteří zadržovali ilegální migranty, kteří chodili z Řecka, ze Schengenu, paradoxně. Když Angela Merkel pozvala migranty, tak to byla úplně katastrofa. A samozřejmě Viktor Orbán byl jediný, který si dovolil postavit plot v roce 2015. Postupně 170 kilometrů dlouhý, vysoký 3 a 4 metry, který jsem navštívil. A od vzniku toho plotu zadržel 877 160 migrantů, ano, které organizují převaděči, kteří čekají na druhé straně Maďarska v autách německými, rakouskými SPZ-kami maďarskými a kasírují až 2,5 tisíce, 3 tisíce euro od těch ilegálních migrantů. A dnes to máme znovu na stole. Obrovský problém. Obrovský problém. A já si nechápu, proč na to si nesedlá V4. Já rozumím tomu, že dneska V4 má různé názory na válku na Ukrajině. Polsko by chtělo válčit, Maďarsko nechce válčit, Slováci, údajně obyvatelstvo dokonce fandí Rusku. Takže ano, to je téma, která je samozřejmě, kde není shoda. Rakousko taky nechce válčit. Ale ta V4 má přece plno témat, kde spolupracovala skvěle. A kde by měla spolupracovat? To je ta ilegální migraci.
Ilegální migrace, odkud přicházejí ty migranti do České republiky? Ze Slovenska, ale kudy jdou? Přes Rumunsko, přes Ukrajinu. A to si myslím, že se mělo řešit na úrovni premiéru. Pan premiér Fiala ještě nikdy nejednal bilaterálně s Viktorem Orbánem, protože mu to Bartos Pekarov zakázali. Protože Pekarová řekla, Maďaři, nevolte Orbána. No stejně jak Uršula říkala v Itálii, aby nevolili tu novou premiérku. No tak to jsou takové zvláštní věci. Takže migrace je velký problém a je potřeba se zapojit do ty iniciativy. V Budapešti proběhla schůzka rakouský premiér, maďarský premiér a srbský prezident Vučić o společném postupu. A určitě budou jednat dál a vytvoří nějaké systémy, jak bránit jejich území proti ilegální migraci. Protože Evropa zkrátka nedělá nic. Nefunguje to a samozřejmě je to neporovnatelné s tím, že k nám přišli ukrajinský migranti, ale kteří za to samozřejmě žádným pašerákom neplatí. Tak pokud někdo nechápe ten rozdíl, tak snad to pochopí. Já jen postrádám to, že ta V4 se rozpadla. Je to velká chyba a myslím si, že pan premiér, když má teda teďka premiérování celé Evropy, tak v tom mohl sehrát nějakou roli, ale evidentně nechce. Takže ještě tady článek, přes Česko proudí tisíce Syřanů, odkud se berou a kam směřují. Tady jeden deník s ním strávil čas noci. Ordinace na lavičce ze Syřany u nádraží. Tak to by měl řešit pan Rakušan, já vím, že se snaží, ale málo a pozdě. 22. září jsem společně s Viktorem Orbánem navštívil plot na maďarsko-srbské hranici. A na základě té návštěvy jsme pomohli Maďarsku a vyslali do Maďarska 50 našich policistů, kteří zasáhli 2350 případech a zastavili 25 916 ilegálních migrantů. A naši policisté tam byli od října až do prosince 2021. A týdně zastavovali 600 až 1000 migrantů. A znovu to máme. A děkujeme za ten plot. Protože Slovinsko ho staví taky. Protože Evropa je impotentní ochránit naše evropské území na moři. To jsem vždycky prosazoval. A z neznámých důvodů, respektive já znám ty důvody, ale nechci ani nemůžu o nich mluvit, zkrátka se to nehejbe, protože některé členské státy zkrátka nechtějí některé země západního Balkánu, aby byly součástí Evropy. Přitom samozřejmě jsou, protože jsou na evropském kontinentě. Jako premiér jsem v rámci předsednictví V4 organizoval summit V4 a západní Balkán. A byli tady de facto všichni na nejvyšší úrovni a byl mezi nimi Edi Rama, který opakovaně vyhrál volby, stávající albánský premiér. A v rámci tohoto summitu minulý týden jsem měl možnost s ním jednat. A bylo to velice příjemné. A Edi Rama byl i ten, který z té skupiny 44 zemí, bylo tam jenom, myslím, 5 řečníků, mluvil. Takže je to skutečně respektovaný premiér západního Balkánu a jsem velice rád, že jsme si mohli neformálně popovídat, že on tam vystoupil, on oceňuje tu iniciativu Emmanuela Macrona pro západní Balkán, kde Evropská unie jim tak dlouho slibuje, že začnou ty rozhovory o EU, slibovali to i Severní Makedonii, nesplnili. Přísliby, tak pro ně je to velice důležité. Myslím si, že Albánie je připravena vstoupit do schengenského prostoru i začít rozhovory o vstupu do Evropské unie, ale k tomu jsem celkově skeptický vzhledem k situaci, která teď je. Takže držím palce a jsem rád, že pan premiér si našel chvilku na neformální setkání. V rámci zasedání byly různé aktivity a tady vidíte
lídry Evropy, francouzský prezident Emmanuel Macron, Mark Rutte, nizozemský premiér, to je druhý nejdéle sloužící po Orbánovi, třetí je Xavier Bettel Lucemburgu a nový kancléř Scholz. A oni v Praze založili nový think tank o geopolitice, titulek Češi zatím nemají čas, a bude to síť center analyzujících mezinárodní dění a brzy se rozroste o jedno další. V Bruselu začne fungovat nový think tank zaměřený na geopolitiku. Brussels Institute for Geopolitics, big. A toto se stalo v Praze. No škoda, že nevzali na tu procházku i pana premiéra Fialu, když teda řídí tu Evropu, teda řídí vlastně předseda té Evropě. Omlouvám se za překlep. V rámci summitu se ukázala další neschopnost této vlády řešit operativně problém. Česká vláda se opakovaně chlubila, že z Kataru dostaneme plyn. Takže na pozvání pana prezidenta přišel katarský emír, který jednal s naší vládou, jednal na Hradě a potom asi chtěl zůstat v rámci toho summitu. Takže stačilo, kdyby pan premiér vlastně promluvil, když byl teda hostitel a on měl o tom rozhodovat. A byla to víceméně formalita, takže nechápu, proč to nezvládl a místo toho, aby jsme získali v Kataru nějakou dobrou pozici, tak emír se naštval a odjel. No, zase totální selhání naší diplomacie. Tak pojďme ještě pár slov k výsledkům vlády Petra Fialy. Tady jsou nějaké titulky z novin. Největší obavy z budoucnosti mají v zemích Evropské unie Češi. Odhalil to další z průzkumu Eurobarometru, který se v zemích Evropské unie uskutečnil během dvou letních měsíců. 71% českých občanů podle jeho výsledku očekává, že se poměry v příštím roce zhorší, přitom průměrné evropské zemi není skeptiku ani polovina. A mají důvod samozřejmě, protože tato vláda skutečně pro lidi dělá absolutní minimum. Absolutní minimum. Týká se to cen energii, týká se to cen potravin, zkrátka, oni stále budou opakovat to, ten nesmysl, že když jsme my dali lidem peníze, takže jsme způsobili inflaci. Ne, my jsme způsobili navýšení úspor obyvatelstva, které má teďka z čeho žít. Protože tato vláda a ČNB znehodnotili úspory občanů. To je ta pravda. Takže bylo by dobré, kdyby už někdo konečně panu premiérovi vysvětlil, že dát někomu peníze neznamená dělat inflaci. Vůbec ne. Inflaci máte zrazit tím, že přispějete lidem k snížení cen elektřiny, plynu a tepla. No a tady máme rozpočet, tady mám okénko Aleny Schillerové, pan Stanjura uměle snížil schodek rozpočtu a prezentuje 295 miliard na příští rok, ale v skutečnosti je to 445 miliard, protože tam má virtuální příjmy. A je to, slova paní Schillerové potvrzuje i Národní rozpočtová rada. A po tomto skandálním postupu Zbyňka Stanjury říká, že je v rozporu se samotným smyslem a cílem rozpočtování. Jako já chápu, že pan Stanjura není ekonom, ale nechápu, jak tohle můžou dovolit ty úředníci, který mu tam dělají ty podklady. No a samozřejmě všechno, co tvrdili pěti koalice před volbami, není pravda. Dluh stoupl ze 42,6% v druhé čtvrtletí 22 na 44. Takže mají velký deficit, roste dluh, takže všechno je to přesně naopak, jak slibovali a tvrdili. Státní správa bobtná, mají vyšší náklady a 100 miliard, které pan premiér sliboval, že ušetří, nejsou nikde, protože to samozřejmě nebyla pravda. No a na závěr jsem se skutečně pobavil. Totiž minulý týden byl sněm Svazu průmyslu a dopravy a pan premiér tam měl dlouhý projev. Nás tam samozřejmě nepozvali, protože
předsedu Svazu průmyslu, ani radši nechci komentovat. Je celkem smutné, že ty skutečně, kteří zaměstnávají lidi, nejsou reprezentováni ve Svazu průmyslu a jsou tam jenom funkcionáři. Ale co mě nejvíc pobavilo, a dobře poslouchejte, co říká pan premiér. Prakticky už od našeho jmenování jsme museli řešit krizové situace. První, bylo to taky zmíněno, byla dosud nejsilnější vlna koronavirové pandemie, kterou Česko prožilo na přelomu roku a která znamenala enormní zátěž pro naše zdravotnictví. Tak já fakt nevím. Myslí to vážně ten pan premiér, nebo kdo mu to píše, tyhle nesmysly? 17.12. v 8 ráno ještě jsem řídil Radu pro zdravotní rizika. A žádná vlna nebyla. Naším odchodem všechno skončilo. Tahle vláda nic nemusela dělat. Ani ten Paxlovid nejsou schopni nakoupit. A scháněl jsem ho na Slovensku. Údajně už je tady někde, ale je tam nějaký problém. Takže to je jako neuvěřitelné, jestli tomu pan premiér věří. Potom nám říká, že se podařilo sestavit protiinflační rozpočet na rok 2022. Se schodkem 280, ale teďka už je nějakých o 100 miliard navíc. Co to znamená? Že to způsobí inflaci? No, takže samé nesmysly. A pan premiér říká, že pomohli podnikatelům. Snažili jsme se masivním způsobem vyplácet kompenzace zasaženým podnikatelům. Prosím vás, pokud znáte nějakého podnikatele, kterému tato vláda pomohla, nebo živnostníka, tak nech se přihlásí, já bych rádo poznal. My jsme žádného takového podnikatele nepotkali. My jsme dali 800 miliard v rámci největší krize, když byl covid. Udrželi jsme zaměstnanost. Pomáhali jsme zaměstnavatelům, pomáhali jsme zaměstnancům. Takže pan premiér pokračuje v těch svých lžích a asi neví o tom, že co se vůbec děje. Břeclavi pětinásobně draží teplo a teplá voda. Pan Síkela na tom sněmu nabádá v obcházení pravidel. Velkým firmám radí, jak si zajistit levné energie. Na summitu říkal pan Fiala, že s cenami energie musíme něco udělat, tak proč něco neudělal? Mohl to udělat jak Slováci, už dávno, nebo Rakousko, nebo Španělsko, nebo Portugalsko, nebo Německo. Ano. A některé firmy zavírají. Říkal, že nenechá nikoho padnout. No a vládní dluh taky roste nahoru. Takže všechno špatně. A o tom, jak podnikatelé mají problémy, tak my to slyšíme. Akurát servilní předseda Svazu průmyslu a obchodu, místo toho, aby požadoval od vlády, aby konečně pomohla podnikatelům, tak nedělá vůbec nic. Je to smůla a já doufám, že podnikatelé se nad tím zamyslí a budou hledat někoho, kdo je bude skutečně vůči vládě zastupovat a bude bojovat za jejich zájmy. Protože pokud odboráři protestovali na Václaváku, tak dneska to není o zaměstnancích. Dneska je to o zaměstnavatelích, který by měli společně se zaměstnanci protestovat proti této vládě. Protože pokud zaměstnavatel nebude mít peníze na energie, tak udělá co? No bude propouštět lidi. Takže teď jsou všichni na tom stejně. Měli by se spojit zaměstnavatele, živnostníci a zaměstnanci, není to odborářská záležitost, a protestovat proti tomu, že ta vláda nedělá pro ně de facto nic a chce zastropovat ceny energií na násobně vyšší úrovni než všechny okolní země, co bude mít obrovský problém na konkurenceschopnost našich firem, které exportují 87% do Evropské unie. Takže to je ta pravda. Jinak se snažím být aktivní na Instagramu, no je pravda, že moc mi to nejde, ale dával jsem tam novou fotku Izzy, to je náš nový pejsek, takže máme 4 a užil jsem si víkend ze psy, bylo to strašně fajn, bylo hezké počasí, tak když budete mít čas, tak se koukněte. Díky moc a těším se na příští pondělí.